Ještě jednou zdravíme všechny fotbalové faninky a fotbalové fanoušky z Klenotu na Hané Androva stadionu, který je dostavěný, je kompletní a musím říct, že rozhodně patří k tomu nejlepšímu, co se nabízí českému fotbalovému fandovi v České republice. Opravdu to tady vypadá moc pěkně a myslím si, že bylo dobré rozhodnutí umístit zápas právě sem, protože vzhledem k tomu, že Sigma navíc hraje v současném ligovém ročníku velice slušný fotbal, tak divák si tady zvykl na fotbal chodit a potom velkém reprezentačním je hladový. Tak já vás zdravím ještě jednou, dobrý večer. Opravdu ten stadion tady v Olomouci vypadá moc hezky po dostavění té čtvrté tribuny. Je velice uzavřený a myslím si, že dnes, když ho diváci naplnili do posledního místa a utkání je vyprodáno, tak hráči opravdu se mají na co těšit a můžou počítat s maximální podporou fanoušků. Vyprodáno to by mělo být 12 100 diváků, pokud Radek vzpomenul dostavenou tribunou za brankou po pravé ruce z vašeho pohledu, nebo respektive z pohledu televizních kamer, tak ta je v provozu celá, pokud jde o sedící diváky, zatím nejsou zprovozněny úplně VIP boxy, ale není důležité, kdo a kdy bude ve VIP boxech, ale důležité je, kdo nastoupí na hřiště. A tohle je sestava Litevců. Čemarskas v bráně, obrana Stankevičius, Skerla, Kijanskas, Radavičius, záložní řada Česnauskis, Šemberas, Panka, Mikoliunas, devítka Tanelevičius, to je kapitán týmu nejlepší střelec litevské reprezentace v historii, a Šernas, to je právě onen rychlík, o kterém mluvil Luděk Usáček, a na něj jsme tedy velice zvědaví, protože i tady při rozlučení ukazoval, že jeho pohyb je extrémně bystrý. Dohromady Michal Bílek se svým týmem, vlastně už jste většinou toho rozklíčovali v rozhovorech, vlastně Mila Vláška a jeho respondenta Ludka Kousáčka. Pospěch Hutník, Kratlec, Kudil, obraná řada, Rosický, Polák, Hipšman, Plašil, záložníci a Varoš s Feninem vepředu. Pochopitelně, že se dá očekávat, že český tým by měl hrát daleko ofenzivněji, ale pravda je, že který předcházel tomuto utkání. Zápas skončil 0-0 a těžko bylo dobývat branku. Dnes žluto-zelený. Tak ty zprávy z toho posledního kvalifikačního utkání v Litvě skutečně hovoří o tom, že domácí se prezentovali velmi dobrou defenzivní hrou a Skoty do příliš šancí nepustili. Já si myslím, že něco podobného můžeme očekávat dnes, a když několikrát bylo změněno slovo trpělivost. Trenéři, rozhodčí, novináři i fanoušci, připojme se všichni zápasu kapitánů obou týmů. Před zápasem bude proneseno několik slov o nutnosti fair play. Pár slov ještě Tomáš Danilevičus. No, kluci to měli secvičené. Báječně teď ještě, aby to takhle klapalo i na hřišti. A pochopitelně, že to, co bude předcházet kvalifikačnímu zápasu, bude slavnostní akt, tedy hymny obou zemí.
atmosféra na stadionu je vynikající. Teď jde o to, aby se k tomu přidali hráči a dokázali ještě více rozvášnit 12 tisícovek tady na Andrově stadionu a také, řekl bych, snad i miliony u televizních obrazovek. Rozhodčí přiletěli z Izraele. Hlavním sudím je pan Alon Jefet, pomáhat tím budou na čarách asistenti Shmuel Štajf a Shaptal Namias. Čtvrtým rozhodčím je potom Asaf Kenan. Když je jí podsouváno, že je nutné vyhrát, že musí zvítězit, protože Litva by neměla být nepřekonatelným soupeřem, ale na druhou stranu oni taky chtějí hrát fotbal, takže musí rozhodovat kresla. Tak to je samozřejmě pravda, ale myslím si, že naši hráči jsou si vědomi toho, že větší kvalita je na naší straně a chtěl bych říct, že prakticky s výjimkou dlouhodobě zraněného Tomáše Sivoka, tak máme k dispozici opravdu to nejlepší, co v současné době můžeme předvést a myslím si, že už i poslední přípravná utkání naznačila to, že pokud mužstvo odehraje ty utkání s nasazením a v ustálené sestavě a s těmi pokyny lepší poloviny v Evropě. Ve střehu jsou i pánové Žutautas a Bílek, bývalí vynikající fotbalisté, reprezentanti svých zemí. Zprava doleva. Jako první se dotkne míče Milan Baroš. Zdeněk Pospěch určitě jeden z nejzářivějších bodů přípravy proti Lotyšsku. Klašilovi již neprošel, protože se do cesty postavil Česnovský, tak to zkusí znovu Dudil přes Rosického. Baroš, Klašil. Hezky si vzal míč pro sebe. A první šance zápasu a myslím si, že počínání defensivního hráče Litvy proti Martinu Seninovi nebylo 100% čisté. No, jasné přidržení za žebra i za dres. Teď mohl být Kijanskas velmi vděčný izraelskému sudí. Bylo to po výborné kolmé přihrávce do pokutového území a tam vždycky útočník už je ve výhodě a viděli jsme, že skutečně litevský obránce se pomáhal rukama a možná, kdyby Martin Fenin ještě chvíli s tou střelou počkal, že by třeba došlo i k většímu faulu. Na každý pád spekulovalo se o tom, že právě hráč s číslem 4 Kijanskas, to by měl být takový neuralgický bod defenzivy Litvy, protože opravdu nepatří mezi rychlonohé hráče, mezi nejobratnější borce. Práce pro Stankevičuse, tohle je Panka, zmiňovaný Kijanskas, Radavičius, ještě jednou Tadas Kijanskas. Nákop na Daniele Vičiuse, který se dostal do trichtýře mezi situaci zpřed malé chvíle a tenhle zákrok se pohyboval hodně za tenkou pravidlovou hranicí. Vzdal Polákovi. Dlouho hledal Jan Polák někoho, komu by mohl odevzdat balon. Bubník. Udil. To je neúplně povedený nákop a velice jednoduchá práce pro Žitrunase Karčemarskase. V současné době se může potkávat třeba s Milanem Barošem nebo Janem Rajnochem, protože chytá v Gaziantepu Mína. Udil Polák. Lipšman. Vašil, Rosický.
dost prostoru pro Pospěcha. Centrala dokázal do souboje vletěl Jan Polák a vybojoval rohový kop, protože míč ještě odsel o Máriuše Stankevičiuse. No, už ty úvodní minuty ukazují, že Litevci skutečně zatáhli i Danilevičiuse do toho záložního bloku a budou bránit opravdu v 9 hráčích a to je velice důležité, aby jsme nestráceli v těch okamžicích míč a Rusy dobře roztáhli do stran. Teď se Sezlou potázal při pokusu o zakončení Michal Kadlec a musí nabrat hodně rychlou cestu na zpátek, ale zastoupil ho Tomáš Ipšman. Pospěch. Rosický. Vašil. Připravil si pozici na střelu, posunul ještě doleva na Pudila. A první vážný zákrok musel předvést Karče Marskas. Dobře to dopadlo, hlavně, že se Michal nezranil. Tak vykop klasickýho krtka, no, tak se tam vykukoval někde v pokutovém území. Už nevykukuje, dostal za uši. Česnauskis. Hráč Hertie Berlin, tedy dnes druholigového týmu. Kutík v spolupráci s Čechem zastavili velice brzo rozhodnutí se litevskou útočnou snahu. Míče hodně hluboko. Vyšel stínujícího na Levičuse. Pospěch. Nepíská se, píská. Píská faul na Pospěcha, znamená to, že bude následovat volný přímý kop. Volval Saulios Mikoliunas, hráč Arsenalu. Ovšem Arsenalu Kyjev, aby nedošlo k mílce. V současném týmu, tedy v základní jedenáctce, je jeden jediný hráč v žlutém dresu, který působí doma v litevské nejvyšší soutěži. Pospěchu v centr našel Milana Varoške a na jeho hlavičku dosáhl Karči Marskas. O tomhle ale šla řeč před zápasem. Hrát hodně do krajů, roztáhnout obranu soupeře, následně připravit dobrý centr, což se může stát i teď po rohovém kopu, který získal Tomáš Hipšman. Ale začal teď určitě podle gusta českého diváka. Žádné velké otálení. Tak je to o tom, že hráči jsou v pohybu, i když ten prostor je opravdu hodně zluštěný, ale myslím si, že se dokáží dostat za záda svých strážců a najít si volný prostor. Znovu byl úspěšný Karči Marskas. Mikoliunas pádí po pravé lajně. Výborně se s ním vrátil Martin Fedin. Ještě jednou. Pospěchu v centr, zakončení Milana Baroše. Je pravda, že Karče Marskas neměl za stolik práce, protože to nebyla příliš tvrdá rána. Ale šel na jistotu. Nechytal míč, raději ho vyrazil. Jedním z rozhodujících faktorů při naší útočné hře asi bude kvalita přihrávek a myslím si, že hlavně kvalita přihrávek ze strany, ať už to budou centry nebo třeba nějaké přízemní přihrávky do pokutového území. A pokud se tohle našim krajním hráčům bude dařit, myslím si, že ten počet, v kterém zatím naši hráči chodí do zakončení, že bude dostatečný a příležitosti si určitě vytvoříme. Napnul nervy českých fotbalových příznivců, protože se mu úplně nepovedlo rozehrát podle představ. Polák nedosáhl o něco další přihrávku. Mikoliunas, Radavičius, Šemperas,
šikovně si hodil míč kolem Plašila. Tohle byla zatím nejvážnější situace v pokutovém území Petra Čecha. Savinil si sám nedokonalým zpracováním míče. Naštěstí svou dlouhou teleskopickou nohu stačil ještě odvrátit nebezpečí, ale zavánělo. Tak myslím si, že si na poslední chvíli rozmyslel ten dlouhý odkop a rozhodl se pro klíčku, pro zasekávačku do protipohybu, ale určitě si ten balón zasekl, jak sám chtěl. Udíl se, snaží dostat k přihrávce. Sice nedostal, ale Stankevičius odehrál míč za brankovou čáru, tudíž se bude kopat další nohový kop. Snad ještě slovo k podmínkám. V vlastném ročním období velká výjimka v České republice a je relativně teplo, takže není si na co stěžovat. Rosického balón nedoletěl k adresátům v červeno-bílém. Tohle nevypadá dobře, 4-2. Černas poslal přihrávku na Panku, který sice obhodil Petra Čecha, ale teď mám pocit, že Panka ukázal příliš respektu, teda nebudeme se na něj za to zlobit. Přece jenom, když proti němu vběhl dvoumetrový chlap s dlouhýma rukama nohama, tak se trošičku zalekl. Ale tohle byla hrubá chyba, propadnutí jako hrom, žádný offside při přihrávce, ani náhodou. Ale byl to velmi dobrý zákrok Petra Čecha, i když v podstatě vypadá to, že, jako, že by nic neudělal, ale on si dal velký pozor na to, aby Litevce nefauloval, aby nebyl důvod, aby rozhodčí vůbec zapískal faul a hrozilo to i třeba vyloučením. No, když si vzpomenete na poslední zápas s tímto soupeřem v roce 2008, který Česká republika vyhrála 2-0 díky brankám Jana Kollera, tehdy ještě blahé paměti, tak také v úvodu zápasu měli Litevci dvě velké příležitosti. Kdyby se tedy historie opakovala 100%, tak by se taky asi nikdo dvakrát nezlobil. Hubníka sice pronásledoval Drvidas Černás, ale tentokrát neměl stoper českého týmu žádný problém. Polák, Plašil, Kadlec. Napravo je volný pospěch. Přesto míč šel k Rosickému a následně k Barošovi, který připravoval falebnou pozici pro Hipšmana a je z toho další rohový kop. Máme možnost zatím vidět velkou výrobu rohových kopů, ale tohle byla situace daleko dramatičtější. No, Panka udělal určitě velkou chybu, že zkoušel hrát pravou nohou jakýmsi backhandem a to v téhle pozici rozhodně nebylo ideální řešení. Ani z Rosického centru se nenarodilo nic nebezpečného pro branku Litvy, ale balón zachránil pro domácí barvy Fenin. Hodně rychle se chtěl vydat před Česnouskis, ale cestu mu zakřižoval Michal Kadlec a to je na druhé straně zřejmě nejrychlejší hráč českého výběru společně s Milanem Barošem, takže o osudu sprinterského duelu bylo velice záhy rozhodnuto. Ale naši hráči si musí dát velice velký pozor na tyto rychlé protiútoky, protože Litevci budou hrozit hlavně z těchto situací a myslím si, že i spojití třeba hry brankaře Litevců je to patrné. On se, pokud zachytí míč, snaží se hnedka vyhledávat tyhle ty situace. Kadlec fauloval. Obětí se stal Černás, útočník polského Widzewu Łódź. Tím jediným, kdo hraje domácí leteckou soutěž z těch, kteří teď jsou na trávníku v žluto-zeleném dresu, tak je Ramunas Radavičius, levý obránce s číslem 3, který kope za Ekrana Spanaževis. To byl Česnouskis, který přihrál přesně Barošovi, ten bude muset ale počkat na někoho ze spoluhráčů. Byl sám proti mnohonásobné přesile. Malá domů se nekonala, respektive nebyla herní situace takto posouzena izraelským sudím a myslím, že celku správně.
nahoru půjde Budil. Panka, Česnauskis. Danilevičus. Dobře si pokryl míč a následně vypálil. Sice daleko od branky, hodně vysoko, ale je to takové první připomenutí se nejlepšího litevského reprezentačního střelce. Zatím má na svém kontě 19 branek. Bylo by záhodno, aby u tohoto čísla dnes také skončil. Jan Baroš příliš důrazně atakoval Mindaugase Panku, dalšího hráče Widzewu Łódź. Černás. Tohle špatné, jak dostane takovýhle prostor, tak se rodí nebezpečí. Česnauskis. Hopla. Výborně Petrček. Kde pak, že by Litevci přijeli jenom bránit? Teď bylo naštěstí odpískáno po zákroku na Jaroslava Plašila, ale možná, že to bylo... Taninovi chyběl půl krok, aby stihl rosického přihrávku. Jakoby po prvních 10-11 minutách Litevcům trošku otrnulo a zjistili, že i oni... Teď míč nevím, jestli trefil nebo netrefil, ale dopadlo to pro něj dobře. Bubník výborně zapracoval tělem v duelu s Mikolou Jonasem. Baroš proti Kianskasovi. Dal si míč hodně daleko. Odmáván, odpískán, aut, bude se odkopávat od branky. Židrunase, Karčimarskase. No, když půjdeme úplně přesně po dikci pravidel, celým objemem se nezdálo, že by míč za čárou byl, ale tohle asi soudím nebudeme vyčítat. Tohle je věc, která nemá co dočinění s vyústěním utkání. A jinak bych řekl, že Milan Baroš se tam snažil v křídelním prostoru o obejití hráče, o finální přihrávku. S tím, že mu ten míč utekl poněkud daleko, ale jinak ten úmysl byl velice dobrý. Teď poněkud vysoko letěl Hubník, kterého fauloval Černás. Ale neměl to jednoduché stoper českého týmu, protože si teď úplně nerozuměl se spoluhráči. Dostal přihrávku ve chvíli, kdy stál a musel se rychle obracet a spěchat k Petru Čechovi. Přikrýt rychlého Černása a tohle je na žlutou, to je bez diskuze. Myslím si, že Roman Hubník se nesmírně rád vrátil sem na Andrew Stadion, kde toho hodně odkopal. Stankevičus byl pod tlakem Martina Fenina, nakonec mu z toho pomohl nedovolený zákrok útočníka Eintrachtu Frankfurt. Vyjel s míčem, udržel ho, jenomže teď bude chybět vzadu, jelikož se narodila nepřesnost. Hubník přerušil akci. Do hry se vrací Milan Baroš, který byl před maličkou chviličkou ošetřován na pravém kotníku, ale už je znovu na place. Nemělo by to být nic vážného. Černás. Mikkel Jonas. Černás rychle vstal z leže a pospíchal do pokutového území. Polák. Plašil. Budil. Budík má kolem sebe spoustu volného prostoru, přesto odevzdal míč Pospěchovi. Polák. Rosický. Práce s Plašlem a následně s Hipšmanem, to si říká o zakončení. Výborně to udělal Hipšman, jenomže
špatně zpracoval. Dal si balón daleko od nohy a dal tak Darče Marskasovi velikou šanci k tomu, aby mohl zakročit. Oba dva aktéři posledního souboje to odnesli ne úplně jemnou polístkou. Asi to bude něco citelnějšího, ale tohle je velká škoda, protože Fajin byl ve vynikající pozici. Jenom si lépe zkrotit balón po Hipšmanovi, krásné přihrávce. Měl to ovšem ocenit Kačer Marska, se který byl rychle venku v bráně. Tak byl rychle v bráně, ale právě to, že Martin Fajin se ten balón zpracoval špatně, tak mu nahrálo. Ale byla to výborná kombinační akce, 3-4 přihrávky, výměna míče. Tomáš Rosický byl trpělivý, našel si tu hodnou chvíli pro přihrávku Tomáši Hipšmanovi a tady vidíme naznačení na střelu a trochu utajená přihrávka, škoda toho zpracování. To byla velká branková příležitost. Ale už vlastně po třetí během uplynulých 21 minut, nebo takřka 21 minut, se ukázalo, že se dá hrát i přes zhuštěný střed defenzivy Liberců, protože opravdu rychle. Činnosti ve středem zálohy nebo vůbec ze záložníky a myslím si, že naši záložníci dobrým pohybem se jim dostávají za záda třeba do prostoru, který úplně tak dobře nekontrolují a bylo z toho pár okamžiků a například tady ta šance. Polák jeho přihrávku zpracoval bez problémů, Pudil. Jaroslav Plašil ztratil a už pušce zase hnal před Černás, jenomže narazil na Romana Hubíka a tam cesta skončila. Pospěch poměrně dlouho nevyužitý na pravé straně. Rosický. Tohle je výpad, který táhne Česnauskis přes Kudila, vrátil Stankevičiusovi. A tohle je Donikán tak, že může využít volné chvilky a předat slovo Vlastimilu Vláškovi, jelikož on má nějakou tu informaci o tom, co se vlastně přihodilo Milanu Barošovi, proč byl ošetřován. Milana Baroše znovu trápí ten zánět v achilovce, když je teď... Nakonec skončil rohovým popem. Ale řekněme, že zatím se českému týmu z téhleté herní situace varianty nepodařilo vyprodukovat nic nebezpečného. Plašil fauloval nás. Není o čem. Mimochodem Jaroslav Plašil si spravil náladu, protože se mu zadařilo na golfovém pažitu na hřišti Albatros ve Vysokém Újezdě, kde si zahrál s několika kolegy před začátkem reprezentačního srazu na jednom z turnajů a golfisté budou vědět, o čem mluvím, když řeknu, že zahrál 3,80 na tomhletom náročném hřišti. Hrál skvělý golf, teď by bylo dobré, kdyby něco podobného předvedl i na fotbalovém trávníku. To je dobrý balón! Vypadalo to na Michala Kadlece, který se jako nejvyšší vyšplhal, nebyl to pospěch. Jehož snaha o hlavičku nepřinesla sladkou chuť úspěchu. Ta standardní situace byla opravdu zahrána. Škoda, že Zdeněk Pospěch lépe neumístil, nebo nepovedlo se mu lépe umístit tu hlavičku, ale ta situace byla poměrně složitá. Baroš si pohlídal stopera za zády, ale nedokázal přesně přihrát Plašilovi. Výtečně Šemberas, Panka. Napravo je Česnauskis, hráč Dynama Moskva. Stankevičius. No, centroval báječně a je z toho prvního zápasu, ovšem bohužel v síti Petra Čeka. Litevci předvedli
ukázkový, rychlý, postupný protiútok s perfektním rozehráním do křídla. Centrem 1A kvality a velmi přesným zakončením, kterého... Litevce musíme pochválit za tu kombinační akci i za ten náběh tady po pravé straně, kvalitní centr, ale řekl se správně, naši tam byli v situaci 3-3 a musí si v těchto situacích daleko lépe pohlídat nabíjající hráče a rozebrat je. Vašil se snažil o rychlou odpověď, ale jeho centr zlikvidovala obrana Litvy a je z toho další poměrně rychlý protiútok. Vykoli u nás Radavičius. Teď nezafungovala komunikace, Daniel Pudil vůbec nemusel hrát. Naštěstí Danielevičius se nerozhodl pro nejlepší variantu zakončení, ale teď měl určitě někdo Pudilovi zavolat, že může nechat balon za sebe. Danielevičius. Panka. Česnauskis. A je vidět, že Litevcům, no jak by taky ne, to nesmírně pomohlo. Určitě budou daleko sebevědomější, trzejší, více si dovolí. Pro sebe by si měl vzít míč Hipšman, nakonec ho hned poslal Rosickému. Těch překážek v cestě českému kapitánovi stálo moc. My jsme se říkali s Radkem Bibl před zápasem, že jsme docela zvědaví na Šernas, to není málo. Půl zápasu, tedy respektive půl gólu na zápas. To je velice dobrá střelecká bilance. Rosický, obtěžovaný Stankevičů s rukama a držel Tomáše Rosického víc než důrazně. Může být rád, že to skončilo jenom úzkým napomenutím. Hráč, který v současné době hostuje ve Valencii, což je známka jisté kvality. Když Valencie hraje současně tohto ročníku Ligu mistrů. Velice rychlý výpad. Tři Litevci se vyhrnuli vpřed, jako kdyby dávali u Petra Čecha něco zadarmo. Tomáš Danielevičius, ten toho prošel během své kariéry opravdu hodně. V současné době působí v Livornu, ale hrál třeba ve Skotsku, hrál ve Verenu, hrál v Lausanne. Dokonce má na kontě dva zápasy za Arsenal Londýn. Jenom dva, ovšem dal v nich jeden gol. Litevci mohou pokračovat v akci, což jim pochopitelně nečiní žádné problémy, protože se hraje u pokutového území českého týmu ve 30. minutě prvního poločasu. Dobře Fenin. Pudil hledá, komu by odevzdal. Hipšman. Vlašil. Pospěch. Vypadá to, že od Feni našel mít za prachovou čáru, ne. Nakonec z toho bude další rohový kop. Byl to Kvianskas, který jako poslední tečoval balón. Totéž teď předvedl Danielevičius. Tak je potřeba zlepšit to zahrávání rohových kopů, zatím se nám to moc nedaří. Musíme dostat daleko lepší míč do vhodného prostoru. Ani teď se to nepovedlo. Janskas neměl vůbec žádné potíže s tím odvrátit. Vlašilův centr. Pudil. Vrátil Vlašilovi. Bubník. Možná, že si měl sklepnout míč pro sebe.
nakonec vrací před pokutové území. Jenomže vítězem souboje je Panka, Česnauskis, Šernás, zatím sledovaný Pudilem. Měl Andrius Skarla. Daniel Vičus, tohle už je Tomáš Hipšman. Pudilovi nedovolil hrát Česnauskis, Daniel Vičus. Další příležitost pro Šernase, skvěle zasáhl vrátný Hubník. Stačil zavřít vrátka. Naši se musí vyvarovat těch ztrát míčů v té přechodové fázi, protože tady to zase Roman Hubník hasil na poslední chvíli. Ta přihrávka byla velmi dobrá. Pokud by tam měl Černas jenom pár metrů více prostoru, zase by to bylo velice nebezpečné. Daleko zasmušlejší výraz v tváři Michala Bílka než zhruba před 20 minutami. Pudil. Hipšman si doběhl pro balón, jenomže ho vrátil zase na vlastní polovinu. Rosický. Neunikl Pankovi. Bez toho další rohový kop, za chviličku z toho bude už dvouciferný počet za 33 minut, jenomže roh půl gólu opravdu neplatí v dnešním utkání. Vašel nešel tak důrazně do míče jako Mikol Jonas a dal tak soupeři možnost zahájit protiútok, který skončil naštěstí na půlící čáře. Pospěch, Rosický, nepovedlo. Bude se kopat od branky. Ještě jednou vám nabízíme anatomii první branky zápasu. Podívejte se, jak to je. 4 obránci na 2 útočníky a přesto je nedokázali pokrýt. To je velká hrubka. Beze sporu, krásný centr, výborné zakončení, to všechno je v pořádku, ale vlastně k tomu nemělo dojít. Je to tak, už jsme o tom mluvili, pochválili jsme celou akci Litevců, ale naši stopeři se měli daleko lépe zorientovat a rychleji zorientovat v pokutovém území. A jde do 16, nějakým způsobem koncentrovat, eventuálně zakončit, jaké pastím štráchy. Centr. Stačil ještě vrátit do pokutového území pospěch, jenomže nikdo nereflektoval na jeho přihrávku ze spoluhráčů. Udil. Hipšman. Rosický. Pustil se na obhlídku terénu, vyměnil si míč s Pašilem. Pudil, ne, tohle se pískat nebude. Baroš musí rychle na nohy. Tak plus minus 10 minut do konce poločasu a určitě by slušelo výsledkové tabuly, kdyby místo nuly svítila na levé straně jednička. Rosický faulován, ponechána výhoda, kterou nezužitkoval, plašil, ale pravený byl Kračmarskas.
klasický. Jeho typická klička, která vedla k úspěchu, následný faul zastavil českého kapitána. Tak ale tohle v podstatě Litevcům stačí, tam dokáží za sebe zastoupit v těchto chvílích a taktickým faulem zastavují naše slibně rozvíjející se akce. Polák. Přihrál Kudilovi, jeho škol neplatí. Byl rozpoznán offside Daniela Kudila. A byl rozeznán naprosto po právu. Co pak o to? Přihrávka to byla hezká i zakončení z první. Určitě by zasloužilo pochvalu. Plašil. Vždycky to udělal na Senina. Ten prostrčil Polákovi, jenomže ten byl pomalejší při startu, ale dokázal bojovností získat balón. Senin. Protože ta jeho asi přihrávka úplně nevyšla. Ne, tohle nebyla desítka. Ne, ani náhodou. Ne. To bychom museli uznat faulu Ledvinou. A to ještě v pravidlech podle mě nestojí, takže... Teď dostal český tým dárek. Je to tak, musíme to přiznat. Ten zákrok opravdu nebyl penaltový a... Rozhodčí penaltu odpískal. Trenér Žutautas a vůbec celá litevská lavička pochopitelně cítí křivdu. Milan Baroš připraven k provedení pokutového kopu. Baroš se spolehl na razanci, vůbec si nevšímal brankaře, který ho zřejmě trošičku vyvedl z míry svými poskoky na brankové čáře. No a stav tedy zůstává pořád 0-1. Tak Karčemarska výborně vystihl směr nebo úmysl na Baroše a dá se říct, že ho přečetl. Vlastně taková ta nejpohodlnější penalta pro brankaře. Zhruba metr nad zemí, nepříliš umístěná. Polovysoká rána, tam se to opravdu brankařům chytá nejlépe. A... Nemusí to znamenat samozřejmě ještě nic fatálního. Penaltu neproměnili opravdu velcí fotbalisté během své kariéry, mnozí opakovaně. To se prostě stane, ne každá penalta skončí gólem. Jenom teď to přišlo celé v hodně nevhodnou chvíli. Ale mohl hrát Šemperas. Šestnauskis nepřihrál přesně Šernasovi a Šernas se hodně zlobí, protože se cítil být faulován a myslím, že Šestnauskis měl příliš řečí a nedá si říct a teď mu běží hned tři kolegové, aby ho uklidnili, umravili. No a Šestnauskis nedá pokoj. Je jasné, že hráči litevského týmu ještě dosnívají emoce po odpískaném zákroku, z kterého rezultovala penalta. Plašil. Ne, tohle samozřejmě nebude. Na penaltu Baroš musí na nohy. No, nemusel, protože další centr vůbec nebyl nebezpečný. Hipšman. Rosický obtočil se kolem Mikoli Jonase a vlastně si šel pro faul. Ne, míč musí zpátky zhruba o 5 metrů. No, Tomáš Rosický si přidržel svého protivníka za dres.
který ale opět nevedl k žádnému nebezpečnému ataku Karče z Marskasovy brány. Ještě jednou neúspěšný pokutový kop. Nebyl to ani žádný prudký rozběh. Výborně Hubník. Už i v české nejvyšší soutěži prokazoval, že na to, jak je vysoký, má hodně rychlé nohy. Na stopera obdivu hodně a díky tomu zatím ve většině případů stačil ubránit rychlé průniky. Šernase po hříchu ne jeho hlavičku, která zatím vedla k jedině brance utkání. Fenin. Připravil si střelu, dobře zakončil. Chybělo, no, pár decimetrů. No, výborně se hraná akce, už má přihrávka od Tomáše Rosického. Trošičku šel balón přes vnější nárt a to zapříčinilo, že míč nezapadl do horního rohu branky Litvy. To je velká škoda, potřebovalo bychom se uklidnit vyrovnávací brankou a kdyby padla takhle krátce před poločasem, tak samozřejmě by to bylo jenom dobře. No taky by bylo dobré neinkasovat po druhé, těsně před poločasem. Šemberas, Mikoliunas. Pospěch mu nedovolil odcentrovat před branku. Jedna minuta se bude nastavovat v prvním poločase, takže ještě 110 vteřin nás čeká v prvním dějství. Mikoliunas. Danilevičius. Radavičius. Mikoliunas. Rosický. Fenin. Zase ho neposlechl míč v té rozhodující fázi, kdy už chtěl přihrávat rozběhnutému Pudilovi, úplně volnému na levé straně. Stankevičius. Panka. Ne, tam nebyl nikdo z jeho spoluhráčů. A možná poslední šance zkusit ještě do hvizdu izraelského soudního srovnat, tedy do hvizdu, který ukončí první poločas. Pospěch. Ale potřeboval by pomoc od někoho ze spoluhráčů, konkrétně se nabídl Rosický, který odcentroval i levou nohou, jenomže z Karla odvrátil, alespoň na chvíli. Kadlec přece jenom nakonec zastavil Šernase. Bylo vidět, že Šernas si teď dává veliký pozor v souboji s Hubníkem, protože už má žlutou kartu. A v zakončení už se český tým v prvním poločase nedostane, protože izraelský arbitr odpískal konec prvního poločasu, který upřímně řečeno velkou radost českému fotbalovému příznivci nepřinesl. Jakkoliv český tým dobře začal, těch prvních 10-12 minut bylo velmi dobře koukatelných, rodily se jisté příležitosti, jenomže pak přišlo zaváhání v defenzivě. První gol síti Petra Čecha, neproměněná penalta, dá se říci, že od té doby se to tak trošku sype, ale ještě je čas, 45 minut ve druhém poločase s tím něco udělat. Necháme se překvapit teď, ale samozřejmě předáváme slovo kolegům, kteří jsou připraveni rozebrat všechno to, co se dělo v prvním poločase. To mi řekni. Martin Fenin stojí vedle mě, tak Martin, zatím se to neví příliš dobře, jak jste viděl první poločas. No tak všichni to viděli, to přesně tak, jak jsme se báli, aby to nedopadlo. Dostali jsme z breaku góla, nedali jsme ještě penaltu, takže to bylo hrozně těžký, no, se tam dostali teď, ale
ale přesto si myslím, že šance vytvoříme, musíme teď doufat, že dáme brzo gól, aby z toho, aby jsme si neprotrápili, dostali z breaku na 2-0. Oni hodně brání v bloku, jak moc je to těžké, co změnit? Tak změnit, my jsme to věděli, je to přesně tak, nedali jsme góla, dostali jsme z breaku, tak jak jsem řekl, prostě s tím musíme hrát dál a doufat, že to prostě prolomíme. A ještě poslední věc, ta penalta, jak to bylo podle vás? Tak já nevím, tak já jsem ten balon se ke mně vrátil, pak jsem stál delší, jak jsem to zkusil, vyšla penalta, bohužel jsme nedali, to už jako nemá co řešit. Dobře, hodně štěstí do druhé půle. Střely ve prospěch českého týmu, držení míče také jasná převaha, 8 rohů, ale ne, že žádný gol, žádná nebezpečná situace. Na žluté kartě zatím 0-2. Uvozovka ke prospěch Litvy, ale to není až tak důležitá statistika, to nejdůležitější je úplně nahoře, 0-1. Snad se bude blízkat na lepší časy ve druhém poločase. Uvidíme. A teď už opět slovo rychle, rychle ke kolegům. Myslím, že tenhle obrázek plně charakterizuje zatím náladu tady na Andrově stadionu, protože prvotní nadšení před zahájením zápasu vystřídali jisté rozpaky. Přece jenom se nečekalo, že by poločasový stav měl být 0-1, spíše se, když už tak uvažovalo, že snad tedy 0-0 a uvidíme ve druhém poločase, kdy konečně český tým dá nějaký gol. Fanoušci litevského týmu ti pochopitelně jsou velmi spokojeni, protože se zápas z jejich pohledu zatím vyvíjí nadmíru pozitivně. Teď jde o to, Radku, vlastně co udělat nebo jak se chovat na hřišti, aby se dal zápas otočit, protože mělo-li by všechno běžet tak jako v prvních 45 minutách, tak to asi žádná velká sláva nebude. Určitě je velice důležité, aby hráči teď spolu s trenéry si v kabině řekli, jakým způsobem případně tu hru mírně změnit, aby vedla k úspěchu. Já si myslím, že je potřeba trochu zkvalitnit takovou tu předfinální fázi, přihrávky ze strany, kolmé přihrávky do útočníků. I taková ta součinnost mezi záložníky a útočníky, aby útočníci počítali s tím, že i v složité situaci můžou dostat kvalitní kolmou přihrávku. A bylo to řečeno i v poločasovém studiu, musíme myslet i na hru dozadu a ta v některých okamžicích opravdu nebyla určitě tak zodpovědná. Nechávali jsme Litevcům hodně prostoru ke kombinaci. Je pravda, že k propadnutí defenzivní složky týmu nedošlo jenom jednou při gólové situaci, viděli jsme ho dvakrát, třikrát. Jednou hasil Petr Čech včasným vyběhnutím, další akce Litevci nedotáhli. Zatím se nebude střídat ani na jedné straně, to znamená, že základní jedenáctky zůstávají v nezměněné podobě na hřišti. Určitě nepříjemný zápas pro Petra Čecha, jednou si zavařil sám při neúplně ideálním odkopu. Poté měl jeden dobrý zákrok, aniž se vlastně dotkl míče a potom hned přišel gól bez toho, že by si sáhl na balon, i když vlastně ještě jedna střela tam byla v prvním poločase, kterou musel likvidovat. Není ale tak v permanenci jako jeho protivník, který ale zatím neinkasoval. Tak ono obecně pro celé naše mužstvo se ten zápas vůbec nevyvíjí dobře. Inkasovali jsme branku. Neproměnili jsme penaltu a poločasový stav je 0-1, takže je potřeba zmobilizovat síly, hlavně mentálně se dobře na to připravit a jít s daleko větším odhodláním a pravděpodobně i důrazem v té finálové fázi. Zkouší to Martin Fenin. Přihrávka Plašilovi nebyla z nejpřesnějších. Vazvat budou Litevci, tedy svěřenci tohoto muže, až od Tautase. Mikoli u nás vysmekl se pospěchovi.
na podruhé se mu. Rosický se rozhodl zakončit sám, ale jeho rána letěla hodně vedle. Dlouho pátral se zvednutou hlavou, komu by eventuálně mohl posunout přihrávku, ale nenašel nikoho ve volném prostoru a proto českému středopolaři nic moc jiného nezbývalo. To říkáš to přesně, tam ta situace opravdu vyplynula tak, že přihrát nebylo komu v ten okamžik a proto se Tomáš rozhodl pro střelbu. Nikoli u nás posunul jenom Kubníkovi Polák. Ponechána výhoda, pospěch. Ne, ale se nepovedlo, ale něco takového se může stát. Bednáře, Steinera. Uvidíme, kdo se eventuálně objeví na hřišti a kdy. Kurku se protahuje i Tomáš Necit, takže samozřejmě, že první na forhontě budou útoční hráči. A leda by ti, co jsou na hřišti, dokázali třeba dvakrát rychle skórovat. Třeba po akci Pudila. A Poláka. To je to, o čem jsem před chvílí mluvil, kvalita přihrávky ze strany střídelního prostoru. Za Polák se velmi dobře naběhl do volného prostoru, dostal dobrou přihrávku. Hipšman dobře zapracoval tělem a dokázal odehrát míč, potom ale Milan Baroš fauloval rukama. Jan Skaz. Oba stopeři litovského týmu hrají za polský Bialystok. Trenér Žutaus tedy sází na jejich sehranost, ačkoliv Kiankas má odehrány teprve 4 reprezentační zápasy. V těsném obležení Rosický a poradil si dnes trojicí protivníků. Pospěch. Nepřesná přihrávka tentokrát letěla od pravačky Tomáše Hipšmana směrem k Jaroslavu Plašlovi, ale jenom směrem, ne úplně k němu. A samozřejmě, že Litevci nebudou pospíchat. Marska si vyzkoušel i ruské angažmá, působil 8 let v Dynamo Moskva, ale za 8 sezon odchytal 45 utkání a to věru není příliš. Tak když přišla nabídka z Turecka, tak rád odešel. Baroš fauluje zase rukama. Viditelně přímo před zraky asistenta hlavního rozhodčího. Myslím, že se rozčiluje úplně zbytečně. Opravdu ty poslední dva zákroky by byly vypískány po právu. Ty fauly rukou byly příliš evidentní. Černas. Dobrá rána, kterou poslal na Čecha Edgara Časnauskis. Mimochodem i Časnauskisův bratr hraje profesionálně fotbal v současné době v maďarském Győru a také v širším kádru reprezentace. A zase jako v prvním poločase, když je příležitost na střelu, tak se neotálí. Prostě balón se nakopne na bránu a ono to nějak dopadne. To je systém hry Litvy dopředu, zatím účinný. Baroš. Budil, chtěl po zemi oslovit Fenina, ale jeho úmysl přečetl Andrius Skerla, který se vlastně tady může cítit jako doma, když si vezmeme, že tady hrává Aleš Škerle. Stankevičius. Daniel Vičus se k balonu nedostane, protože jeho prostor pohlídal Roman Hubník, ale Šemberas dostal po nepřesnosti Poláka další příležitost. Mikoliunas, jeden z mála hráčů, který dokázal dostat 2 červené karty v jednom zápase. Radavičius.
Abych se vrátil k Mikulu Jonasovi, to bylo v době, kdy hrával za Hearts of Midlothian ve Skotsku. A vzhledem k tomu, že tento klub vlastnil litevský podnikatel svého času, tak celá řada spoluhráčů Mikuly Jonase si za Hearts zahrála. V roce 2003 je utkání proti Glasgow Rangers. Byl rozhodčím Hugh Dallasem vyloučen hned dvakrát Mikuly Jonas. Jednou červenou dostal za urážku asistenta hlavního rozhodčího a při odchodu ze hřiště urazil i pana Dallase a viděl druhou. To se hned tak nestane. Gil. Haroš. Přesnou akci. Česnauskis. Kůvník. Jenomže Kůvník je Mikuly Jonas. Daniel Vičus. Michal Bílek teď gesty i slovy vyhání své svěřence proti hráčům Litvy. Pospěch. Měl čas si míč zpracovat. Žádný ze soupeřů nestál v jeho blízkosti. Polák. Vlašil. To byla přihrávka do stoje. Předskočil ho rozběhnutý Radavičius. Mikuly Jonas. Tohle by mělo být ano pro české barvy. Pracoval dohromady s Feninem na Šembras, velice šikovně, Daniel Vičus. Ještěže dobře stál Tomáš Ipšman. Udil, Rosický. Plašil. Dobrá Plašilová! Dobrá rána, jenomže zase netrafila bránu, kterou prolétl Kačemarskas. O kolik to bylo? No, o víc, než to první chvíli vypadalo. Vypadalo to lépe v prvním okamžiku, ale je potřeba. Víme, že obrana Litvy celá v pohodě zatím odolává nějakým kombinačním akcím nebo centrum ze strany, tak je potřeba i zvolit tento způsob zakončení. Chtěl se vyhnout skluzu, což se mu sice povedlo, ale zároveň přišel o míč. Hubník přesně tam, kde stát měl. Pospěch, Polák, Ipšman. Gil. Haroš. Fenin chtěl přistrčit Rosickému, což se nepodařilo. Kadlec. A neměla moc naději najít někoho ze spoluhráčů. Tomáš Necit. To bude nová zbraň generála Bílka. Přihrávka. Dobře Hudík. V té útočné aktivitě, nevím jak to vidíš, mám pocit, začíná být trošku příliš hektiky. Takové té zrychlené nervozity. Tak samozřejmě nervy hráčům trochu pracují, už nám běží skoro 60. minuta, ale možná ty chyby nevyplývají, aspoň ty technické chyby v přihrávkách a ve zpracování nevyplývají třeba až tolik nervozity, ale možná trochu víc koncentrace by to chtělo v některých okamžicích. Bylo by zajímavé vidět, co teď běží hlavou Karlu Bricknerovi, kterého jste mohli vidět na čestné tribuně před malou chvílí. S
ostatními českými trenéry a také vůbec s našimi osobami fotbalového světa. Tomáš Necit jde na hřiště místo Martina Fenina. To i přesto, že Martin Fenin byl ten více viditelný v dosavadní útočné dvojice. Martin Fenin, kterého nahradil s číslem 7, Tomáš Necit. No, že by to Jan Polák ulehčoval svým kolegům, to se říct úplně nedá. Kipšman, Baroš, ne. Baroš ve spolupráci s Plašilem. Odpískán nedovolený zákrok, kterým se provinil Daniel Pudil. I Žutautas bude střídat a na hřiště půjde s jedenáctkou Robertas Poškus. Já myslím, že to bylo s faulem teď u Daniela Pudila, ale na druhou stranu si myslím, že je potřeba v těchto situacích trochu přitvrdit a zvýšit teď důraz i obecně v těch ostatních soubojích získávat odražené míče od litevské obrany, protože je potřeba vyvinout na ně tlak. A tohle byl nejzářnější moment Šernase, který před maličkou chviličkou šel dolů ze hřiště, jak řečeno nastoupil Poškus, v současné době hráč Interu Baku. Zkušený rodák z Klajpedy, už také 31-letý fotbalista. A mimochodem také fotbalista Litvy z roku 2003, už je to pěkných pár let, ty nejzářnější doby má zřejmě zase špatné zpracování. Rosický faulován rukama, postaral se o to Daniel Vičus, takže bude z toho volný přímý kop. Hodně jsme si mohli přečíst o tom, že i v zápase proti Signě Olomouc v tom modelovaném utkání i v tréninku svěřenci Michala Bílka velice často a dlouho zkoušeli standardní situace, rohové kopy, volné přímé kopy. Zatím to dnes nevypadá na to, že by si něco zapamatovali. Třeba teď změní můj názor Jaroslav Plašil. I tentokrát je uspěla žlutá obrana. Rozběhnutý Michal Kadlec na svém klasickém postu u levé postranní čáry, ale ani on nepředvedl centr, s kterým by mohli ho spoluhráči nějak pozitivně naložit. To je pravda, ale nikdo z útočníků nebo ani jeden z útočníků nešel do toho prostoru první tyče a je to takové klasické fotbalové pravidlo, že je to povinnost jednoho z nich tento prostor obsadit. Radovičus byl faulován Tomášem Necidem a předvádí opravdu srdcervní výkon na trávníku. Na hřiště půjde lékař a masér, ne. Na hřiště půjdou chlapci z osídky. Ve chvíli, kdy už se pochopitelně Radovičus postavil na obě nohy, ale musí za čáru. Tak rozhodl hlavní sudí. Letý obránce, který hraje svůj třetí zápas. Je to zajímavé, že vlastně levý stoper a levý back mají dohromady 7 odehraných reprezentačních mačů a přesto je trenér postavil oba do kvalifikačních duelů jak proti Skotsku, tak proti České republice.
Jediný Tomáš Necic se rozběhl Rosickému. Plašil. Rosický se přece jen k míči dostal. Necit. Půjde sám do pokutového území. Sice dokázal poslat míč aspoň někam před branku, ale v 16. byl kromě něj už jenom Milan Baroš. Když tedy odečtu 6 bránících hráčů. Dialog mezi Necidem a Kianskasem se tak úplně nelíbil hlavnímu rozhodčímu, proto přišlo jisté upozornění. Plašil. Pospěch. Tečovaný centr doletěl k Rosickému. Polák. Nepřipravená pozice. Kdy půjde Jiří Steiner. Plašil byl včas u Šemberase. Pozici, ale míč ho zas tak úplně neposlechl. Baroš se dostal takřka zakončení. Nejblíže k tomu, aby mohl ohrozit branku Litvy, byl nakonec Roman Hubník, ale zůstalo jenom u potenciální možnosti. Offside. Ještě že tak, protože poškus už pádil samocen na Petra Čecha. To je situace z před malé chvíle, kdy Baroš a Hubník byli těsně před malým pokutovým územím, ale ke střelbě se nedostali. To je velice složité v takovéhle pozici si najít prostor pro rychlé zakončení. To většinou bývá náhoda, že ten míč se k vám odrazí. Plašil zabojoval směrem dozadu. Kadlec. Gil. Baroš. Zpracoval balón za sebe. Rosický. Ne, že by příležitosti nebyly, že by se nenarodila sem tam nějaká šance, jenomže výrazně hapruje zakončení. To je opět škoda, protože Milan Baroš tu střeleckou pozici Tomáši Rosickému připravil velice dobře. Ale Tomáš to netrefil úplně čistě a chtěl pravděpodobně trefovat prostor zadní tyče, ale netrefil to úplně přesně přímým nártem, jak si představoval. Jan Polák má dohráno, na jeho místě působí teď Jiří Steiner, ale nebude to samozřejmě na pozici defenzivního záložníka. Dva štíty teď opravdu už nejsou potřeba. A Steiner se hned vydal poněkud vyděsit Stankevičiuse, zatím ho jenom fauloval. No jo. Hned rozehrál na Baroše, ale míč nebyl úplně v klidu, proto se bude vše opakovat. A do třetice, protože míč musí na místo přestupit. Teď už je hlavní rozhodčí spokojený. Je už méně, protože přihrávka nebyla přesná. Plašil. Steiner. Kročit.
právě ten problém, že Litevci hrají ve zhuštěném bloku a jakmile se přece jenom našim podaří otevřít nějakou tu skulinku, hnedka tam je druhý, třetí hráč a dostupují se. Království za dobrý centr. Bubník, který zůstal ještě vysunutý, sklepával pro Necida, ale ani tentokrát neslavilo úsilí českého týmu úspěch. Tím méně mohlo teď, protože Tomášovi Necidovi byl odpískán nedovolený zákrok. Neudržel balón, takže se pokusili o průnik hosté. Nepodařilo se, stejně tak jako neunikl před Jiří Steiner. Rosický. Šil. Hipšman. No, jsou to starosti, jsou 72. minuta. A jak jsme viděli, že Litevci v podstatě naše mužstvo tím včasným přistupováním, dobrým posouváním v podstatě povolí maximálně střelu z nějaké větší nebo střední vzdálenosti. A určitě je dobré si všimnout toho, že Litevci nějak zásadně a tvrdě nepresují. Oni nechají naše hráče, respektive tedy hráče českého týmu, v klidu rozehrávat někde kolem půlící čáry, 10 metrů za polovinou, bez toho, že by je nějakým způsobem napadali, a v 8-9 lidech obklopí pokutové území, zaužijí prostor a přidělávají starosti samozřejmě. Šemberas viděl žlutou kartu za faul na Tomáše Rosického. Steiner. A Rosický, Steiner, Baroš. Plašil. Jeho centr zblokoval bránící Mikoli u nás. Důslednost Litevců nám činí velké potíže a opravdu hráči nemají čas si připravit vhodnou pozici ani na centr. Bubník přímo do náruče Karče Marskase. Když už se tady povedlo najít dobrým centrem volného spoluhráče, tak z toho vylezla taková hlavička nemrcouch. Rosický. Steiner.
škoda té předešlé útočné akce, protože už se tam Milanovi Barošovi výborně nabízel Jirka Steiner. A to jenom sklepnout z první. A možná jenom posunout patou do volného prostoru. A Šemberas. Čistě zastavený Plašilem. Steiner. Prosický. Nalevo si říká o přihrávku už dost dlouho Pudil. Nepřihrál přesně Steinerovi. S patáctkou se za maličkou chviličku objeví na hřišti Vytautas Lukša. Steiner hezky sklepl Plašilovi, zpátky dostal balón Necit. A než se Tomáš Necit stačil narychtovat ke střele, tak byl balón za brankou čarou. Ovšem, daleko, daleko od branky. Pěkná akce, výborně vymyšlená. Skvěle zasáhl Janska. Problémů odvracel Ače Marskas. Tohle je balón pro tým České republiky. Předtím ovšem dojde ke střídání, Vytautas Lukša vystřídá s 13. hrajícího Mikolionase, který opravdu už šlapal lodu poslední minuty, chytal se za bok, věčně v předklonu poslední minuty. Plné nohy, plné píce, ale příště se mu bude odkázet jistě příjemně, protože je to pořád za stavu 0-1. Tak příchod Jirky Steinera našemu ústu, řekl bych, pomohl. Je tam více najednou náporu, více invence v si přechodové fázi, ale ještě si myslím, že bychom se neměli upnout k tomu hrát všechno středem, snažit se pořád ještě tu hru dostáhnout do křídla, ale řekl bych, že tam musí se o to snažit daleko víc hráčů. A Necit Rosickému, Baroš, Necit! Opět dobře sehráno až na zakončení. Tak to bych řekl, že bylo sehráno úplně excelentně, tato ta akce. Tady vidíme, že si kluci ten balón dali opravdu z jedný. Kadlec trošku riskantně, ale úspěšně vystoupil. Získal balón, jenže nepřihrál přesně. Šemberas. Česnauskis, Šemberas. Odzbrojený, Rosický. Necit. Pojď dovnitř. Asi si měl troufnout Tomáš Necit. Bohužel bych řekl, že Tomáš teď vůbec nevěděl, co má udělat. Rychlého protiútoku Litevců. Protože litevský útočník následně fauloval, tak bude český tým rozehrávat, ale do konce zápasu už chybí pouho půlka 10 minut odhrání. 12 038 diváků. Zatím sleduje marný boj českého výběru o stečení branky Karče Marskase. Těsně před Necidem přizvedl míč z Karla. Steiner může hrát. Plašil. Kadlecovi Baroš. Plašil. To je Pudil samozřejmě přímo na nohu Skerli.
Jaša. No a ještě samozřejmě Plnosil, stejně tak jako Poškus. Prudký centr před branku Petra Čecha nenadělal žádnou velkou neplechu. Maraska se celou dobu ji viděl, proto neměl problém s jejím krytím a poslední naději sobě nese velmi brzký příchod Romana Bednáře. Roman otevřel příležitost pro Steinera, ale v té rozhodující chvíli opět přišlo zlé zpracování. Dolu ze hry jde Daniel Pudil, to znamená, že se bude hrát na tři beky. Tamhle se bude hrát na levo. Tak Michal Bílek samozřejmě už volí tuto variantu, posílá hry třetího útočníka. Musíme hrát už na riziko, opravdu. Jestli prohrajeme 0-1 nebo 0-2, musíme vyzkoušet opravdu všechno, aby jsme vstřelili jednu branku. No, zdá se, že se vrátili problémy, které se zdály být alespoň trochu přeléčeny, totiž velice špatná produktivita týmu. Zápasy proti Spojeným státům a Lotyšsku snad dávali naději na to, že šlo o přechodnější záležitost, jenomže Dešek, to je recidiva bývalého stavu. Výborně se zvolnilo Lukša. Stankivičius. Petr Čech musel hodně rychle prostoru křídelníka, což není obvyklý životní prostor. A Roman Bednář se udělal kvičku, zboural proti hráče, otevřel si tak cestu k centru. Ovšem, ten byl zvykrován Petře Marskasen. Podání základ Vyčtana odpískán jako nedovolený. Tak i tímhle způsobem se dá obejít soupeř. Tak asi typická klička pro Romana Bednáře. Ono ani tak neobešel, jako prošel. Lukša. Danilevičus. Pokusil se překvapit Petra Čecha. Rozehrávat se bude ještě jednou, protože Petr Čech úplně neskrutil víc do klidu. V svém kvalifikačním zápase se hodně natrápili Slováci, kteří dali gól Makedoncům v poslední minutě. Tehdy se trefil Filip Hološko. Ovšem to bylo na 1-0. By to chtělo alespoň vyrovnat. Danilevičus. Stankivičus. Se rychle míš někam v půli soupeře. Steiner ho poslal přesně na Baroše. Necit. A je to evergreen, opakoval bych se, špatné zpracování. Kolikrát jsme dnes něco podobného viděli? Osek. Tato herní činnost, zpracování míče nás dneska připravovalo minimálně dvě, tři brankové příležitosti. Baroš. Tohle je faul, který odpískán nebyl. Je
upozornil na to, že ke kontaktu došlo. Ale když to řeknu čistě fotbalovým soudem, po to, co odpískal sudí penaltu první půli za hodně podivný zákrok, tak to není žádné překvapení, že teď se nerozhodl znovu ukázat na... Steiner vypíchal špatnou přihrávku. Následně nekorunoval svoje úsilí přesnou přihrávkou. No a to chybí 120 vteřin do konce klasického 90-minutového herního času. Necit. Bednář. Před rohovým kopem se rozhodl Žutautas. Do hry poslal Kestituse i Vaškevičiuse. Ze hry by měl jít Danielevičius. A opravdu vyjde. Teď změnil Kusy za pokus. Příště hráč číslo 9 Tomas Danielevičius. Číslo 16 je nahradí Kestitus i Vaškevičius. Seen with Radio make the final substitution in the 89th minute as Thomas Danielevicius, number 9, leaves the field as replaced by number 16, Despotis Ivashkevicius. Paul, Paul na brankaře, Berče Marskase. Roman Bednář posunul jedno z lizeckých hráčů do těla Berče Marskase a to bylo odpískáno. Steiner nasadil jesle. Necit. Bednář. Necit! A houbičky. Protože dnes nám opravdu není dáno, ale ještě musíme doufat, rozhodčí nastavuje 4 minuty. Tentokrát ten Necit sklepl k Barošovi. A řekněme, že to byla vlastně nejlepší, ale tohle, to se prostě musí dát, to se na mě Tomáš Necit nemůže zlobit, to není otázka štěstí, jestli dám z téhle té příležitosti gól. Tady musíme mluvit o kvalitě zakončení. Tak je to tak. Roman Bednář tu příležitost výborně připravil a to uklizení do ty branky z vzdálenosti asi 6 metrů musí být daleko preciznější. A i když jsme viděli, že samozřejmě Tomáš trefil v podstatě brankáře do nohou, ale... Poškus? To je ale fiškus. Přišel faul hudníků, samozřejmě. Takže další zdržení. Počítám, že tak 40 vteřin se nebude hrát. Hudník viděl žlutou kartu za zákrok. Žlutou kartu viděl hráč domácího týmu číslo 5 Roman Hudník. Bílou kartu z vody, skočekovali to je Roman Hudník. Nechci to moc připomínat, ale když tak koukám na barvy dresu Litvy, tak mi nedá nespomenout si na zápas Žilina-Sparta, protože Žilina hrála takřka ve stejných dresech oproti Spartě a pokud si pamatujete, Spartané měli v odvetě několik velice dobrých příležitostí, včetně pokutového kopu a nedokázali ani z těch nejvyloženějších šancí prostřelit žilinského golmana a tím pádem Žilina šla dál. V tomto případě to ještě není taková hrůza, protože kvalifikace teprve začíná a stát se může ještě mnoho věcí.
určitě nesmysl hned český tým začít zatracovat, protože se prohraje první utkání, vzpomeňte na Francouze proti Bělorusům, také porážka doma 0-1. Ale určitě je potřeba mluvit a přemýšlet o tom, proč se nedaří neproměňovat takovéhle loženky, jestli jsou to nervy nebo špatná kvalita provedení. Z velkého svátku na Andrově stadionu se stává fiasko, odkapávají poslední vteřinky z řeky 94 minut, která měla být zničující pro litevský tým, a ono je to Krapánek naopak. Možná ještě jeden nákop, jsem chtěl říct, že stihne Petr Čech, ale ne, bude se rozehrávat z místa, kde před malou chvíli upadl Tomáš Rosický, ale to už je jako v kolové, poslední je to, úder. Je to opravdu poslední šance ještě dosáhnout remízu v tomto utkání. Nic. Plašil, protančil nakonec ještě k centru na Bednáře. Rosický se nadohnul s pospěchem. Tohle je Jiří Steiner, Bednář. Hubník byl sice skovaný za obráncem, přesto se k míči nedostal. Běží už poslední vteřiny páté minuty, kterou nastavil izraelský sudí. Říci, že by hráči nebojovali, že by se nesnažili předvést co nejlepší výkon, ale to pokládám to samozřejmě. Druhá věc je, že neprokázali dostatečnou kvalitu zakončení. Soupeř měl dvě gólové šance, dal jeden gól, český tým jich měl pět, včetně pokutového kopu. Na kontě soupeře zůstala nula. To byl ten hlavní a markantní rozdíl. A nikdo už se nebude ptát na to, jaké bylo procento držení míče, kolik bylo střel, kolik bylo rohových kopů, volných přímých kopů. To je všechno makulatura, to je už jenom taková smutná aritmetika. Tak samozřejmě, že tyto kvalifikační zápasy jsou, tam je opravdu nejdůležitější ten výsledek, a naše mužstvo v dnešním zápase bohužel opravdu nemělo tu kvalitu v tom zakončení ani v té předfinální fázi nebo finální fázi, a z toho důvodu, že se nám nepovedlo střelit ani jednu branku, tak jsme si prostě nezasloužili dnes vyhrát. Zároveň si myslím, že Litevci určitě tady nepředvedli výkon, o kterém bychom mohli říct, že po něm zaslouženě vítězí, ale prostě tak to ve fotbale chodí. Povedlo se jim střelit pěknou branku po pěkné akci a nakonec to na vítězství v dnešním zápase stačí. Reparát musí přijít v co nejbližší době. Samozřejmě tím myslím utkání proti Skotsku. Každá další ztráta už by byla zničující. Samozřejmě, že český tým, na jehož střeleckou bilanci po hříchu bez červeného puntíku za vstřelený gol, se díváte, může vyhrát a bude muset vyhrát v Litvě. Je potřeba získat body i se Skoty doma i venku. Tak to prostě teď je postavené. A pánbů ví, jak to bude v duelech se španělským týmem. To je samozřejmá věc. Na druhou stranu musím zopakovat, je to pořád začátek, není pořád ještě nic ztraceno, dá se postoupit i z takhle nešťastně rozjeté skupiny, ale bude to chtít výrazně zlepšit jak výkon, tak především zakončení, protože to vás asi nepřekvapím, když řeknu, že bez vstřeleného gólu se prostě vyhrát nedá. Co k tomu dodá Tomáš Rosický, kapitán českého týmu, to se dozvíme za chviličku, protože už ho ulovil vlastně Vlášek.
Tomáš, asi se to nehodnotí ten zápas dobře, ale zkuste takovéto kapitánské hodnocení. Myslím, že hlavně v té finální fázi jsme vytvořili hodně málo dneska a to je samozřejmě hlavně moje věc a to není dobrý. Ale. Na druhou stranu šance na střelení gol určitě byly, i když pomineme neproměněnou penaltu, tak ve druhém poločase ten tlak byl velký. Tak určitě, tak něco jsme tam měli, tlak jsme si taky vytvořili, gola jsme nedali, jak říkám, a stejně při takovémhle zápase musíme těch šancí mít ještě víc. A jak jste říkal, je to skutečně smutné, protože očekávání byla velká, ale je to tak, takže asi se musí začít znova už myslet na Skotsko. A mi si něho nezbyde samozřejmě, to je... A teď jsme si to udělali strašně složitý od začátku zase a nevím, co víc se k tomu říct. Dobře, tak stačí, díky Tomáši. Premium partneři reprezentace jsou Synod Typ, Herman a Čedok. Mediálním partnerem je Sport.cz. Češi do toho. Fandíme českému fotbalu. Synod Typ. Premium partner české fotbalové reprezentace. Je lepší hrát, než se jen dívat. Lecos už bylo řečeno, pánové, přidejte váš pohled. Pavel Hapal. Tak já bych řekl, že ta snaha byla enormní, ale chyběla, jak řekl Tomáš Rosický, chyběla nám ta finální fáze, nedokázali jsme si vypracovat. Která v tom, že přistupovala velice rychle k Plašilovi, k Rosickýmu, ty neměli čas tvořit a vlastně šance a tlak větší jsme si vytvořili až ve chvíli, kdy na hřiště přišel Steiner, Necit a eventuálně Bednář, protože v tom rozestavení s dvěma štíty jsme neměli sílu na to překombinovat soupeře, měli jsme i trochu smůly. Samozřejmě, kdyby jsme vstřelili penaltu, tak to utkání by bylo jiný. Na druhou stranu měli jsme problémy v kombinaci a v kvalitě. Podívejme se na rozhodující okamžiky celého zápasu. Jediný gól, ten padl už v prvním poločase ve 25. minutě. Krásná akce Litevců, to se jim prostě musí nechat. Už jsme o té gólové šanci mluvili i o přestávce. Šernas lavičkoval, ideální centr. Paráda, moderní fotbal. Tak určitě, já bych tam nevyčítal nic, i když jsme tam byli v přesile, dejme tomu 3-2, v 16 ten centr byl velice přesný a těžko bránitelný, ten hráč tam naběhl, trefilo to do hlavy a krásně to umístil. Takže. A teď přehlídka velkých šancí českého týmu, toto je v podstatě ta největší možná, ještě před koncem první půle byl faulován Fenin a Milan Baroš měl možnost zahrávat penaltu, jenže podívejte se, tak já bych k tomu možná ještě řekl, že jsme rozchytali brankáře Karčemarskase, na kterého nepřišla řeč, ale on je oporou, stálou oporou Litvy a v podstatě nás vychytal a těžko bychom mu dnes dávali gól jedině z nějaký loženky, protože velmi dobře vybíhal a zmenšoval úhle střelecké, chodil na centry, prostě byl pro nás nepřekonatelný. Ano, vidíme příležitost Rosický, pak také pro Hojemku Hubník, znovu mířil pouze do prostoru, kde stál litevský gól. Další příležitost, kterou měl už střídající teď. A jak už říkali kolega Jaromír Bosák, tohle se prostě musí proměňovat. Tak určitě. Já si myslím, že jsme měli spoustu střeleckých pokusů. Bohužel většina z nich nemířila na bránu. Tady to je jeden z mála střeleckých pokusů, který na bránu mířil. Bohužel trefil dobře postaveného golmana. Tomáš Necit, ale každopádně po příchodu na hřiště trošku zúdernil ten... ty útočné ataky, protože se hrálo doplný v podstatě ve druhé půli neustále. No, my jsme hlavně potřebovali, Tomáš Rosický a Jarda Plašil byli velice aktivní v tom, že si chodili pro balony, přebírali, ale chybělo jim dobrých možností a Tomáš Necit bohužel tu šanci neproměnil, ale zase brankář velmi dobře stál. Tady byl ještě moment, kdy Necit vlastně přebíral ten míč zezadu, tady to vidíme a nestačil se podívat, posledoval míč, aby ho dobře trefil a brankář zmenšil úhel a v podstatě výborně mu zmenšil celou bránu, že? Ale toto je akce u střídajících hráčů Bednář Necit. O tom jsme mluvili, že Fenin dostal příležitost pro to, proč dříve? Tak těžko říct, určitě je to loterie někdy, v tom trenér se nějakým způsobem rozhodne a pak ta realita je v tom zápase úplně jiná, ale já bych řekl, že tam byly i jiné situace, tam jak Necit přestřelil bránu, tam byla dobrá improvizace na jeden dotek, skleplej balon a hned z toho byla golová příležitost, ale znovu střela mimo bránu, takže to byla, si myslím, škoda. No. Těch šancí mohlo být více a hlavně některá z nich proměněna. Klíčový okamžik přišel ještě v prvním poločase a to samozřejmě byla ta neproměněná penalta zhruba ve 40. minutě, nedal ji Milan Baroš.
souhlasíte asi s tím, že tam se asi opravdu lámal chleba? Tak určitě. Já si myslím, do druhé půle by se šlo za stavu 1-1. Tak určitě. Já si myslím, že my jsme potřebovali dát gól, aby se chytli za ještě víc lidí, aby hráči si začali víc věřit a smůla, že ta penalta nebyla proměněna. I když zase bych řekl, Milan Baroš ten balon dal tvrdý, myslím si, že možná nebyl tak přesný, nebyl tak cílený k tyči, ale golman zase šel dopředu, výborně to vystihl a chytil. Hodnocení zápasu Milana Baroše. Zápas bude hodnotit také Milan Baroš, takže Milane, je to samozřejmě smutné, ale vaše hodnocení. Jo, byl někdy krutý a myslím, že z naší strany to nebylo špatné, šance jsme si vypracovali, bohužel tvořili a bohužel jsme neproměnili, já se vezmu na sebe i tou penaltou, já si myslím, že bych to vyrovnal, že ten zápas vypadá úplně jinak. Bohužel jsem to neproměnil a někdy je fotbal takový a beru plnou zodpovědnost dneska na sebe. No. Byl jste rozhodnutý kopnout to na tuto stranu hned od začátku? Jo, chtěl jsem, protože jsme viděli video, on šel dvakrát, v minulých zápasech šel dvakrát na druhou stranu. Chtěl jsem to dát víc po zemi, bohužel mi to trošku vyletělo nahoru a kopl jsem to špatně. No. Ve druhém poločase byl tlak obrovský. Co udělat, abyste překonali tak strašně bránící obranu? To někdy o štěstí, ty šance jsme tam měli, bohužel. Dneska jsme trofovali golmana, se to v té finální fázi odrazilo k ním. A bohužel jsme to neproměnili, myslím si, jak říkám, kdyby jsme vyrovnali ještě v první půli, že třeba dokážeme ten zápas otočit a třeba vyhráme 3-1, je to kdyby, bohužel jsme prohráli a se musíme zkoncentrovat a jít pořád za tím cílem, skončit aspoň druzí ve skupině. Tak hodně štěstí pro Skotsko.